Pojď se se mnou vychcat do žlabu. Ztratíme tam spolu pojem o času. A já tě pak na oplátku ojedu. Odjedeme potom do hajzlu. A dáme si kebab k obědu. Kvůli jahodám ho potom vyplivnu. A já radši zůstanu u prejtu, po kterým se i hned potom pobleju. Nasedneme pak do traktoru a nabouráme s ním pak do stromu. A na závěr se nám vychčijou do hrobu.